legislativní soud. Ještě hodí hez a bude to dobrý, tak. Pohár nemáme, kurva. No, nevyšlo to do skoro. Málo poháru, no. To škoda. A nevadí. Ticho! Takže, vážení sportovní přátelé, děkuju vám za účast, všem moc. A přejdeme k vyhlášení vítězů a poražených. Takže, devátý místo se umístil Mix Katovice. Mládež Katovice.
Já vím. Osmý místo, Mix Katovice. Jasně, to jsem já. Děkuji, děkuji, děkuji. Sedmý místo, Dolní Dvořiště. Jo, má to na skore. Rozpory, jo. Rozpory, jo. Já mám jenom. Máme to, osmý borek jsou tady. Čtyři. Kluci, pomozte mu. Vyber vám. Šestý místo, Hermanova Huť. Já jsem. Počkej.